Nová venkovní výstava před hlavní budovou muzea na Florenci zachycuje okamžiky srpnových dnů od vpádu cizích vojsk na naše území až po podpis pokuřujícího moskevského protokolu. Aktuální atmosféru roku 1968 přibližují dobové fotografie novinářů a renovovaných autorů. Lidé si zde mohou prohlédnout různé plakáty, letáky, prohlášení, novinové články, ale zejména tedy fotografie a fotografie velmi renomovaných autorů. V našich sbírkách se nachází fotografie Jiřího Všetečky, které jsou také tady na této výstavě, a fotografie Bohumila Dobrovolského, který fotil zejména u Československého rozhlasu. Expozice se věnuje i období pražského jara, které přineslo uvolnění poměrů v socialistickém Československu a předcházelo vpádu okupačních vojsk. Například byla zrušena cenzura a obnovila se činnost některých spolků. Výstavu uvozuje panel, který se tematicky zabývá pražským jarem a jeho nejhlavnějšími politickými exponenty, ale také odpůrci, takzvanými zvateli neboli konzervativci vlastně uvnitř komunistické strany Československa. Podle radního hlavního města Prahy Jana Wolfa je potřeba tyto události připomínat zejména mladé generaci, aby se znovu historie neopakovala. A když se uvědomíme, že podle průzkumu a podle sdělovacích prostředků, tak dnešní mládež do 30 let v podstatě v těchto událostech ví zhruba tak ve velikosti 1/3, tak je to samozřejmě špatně. Venkovní panelová výstava je pro veřejnost otevřena do 2. prosince tohoto roku. David Vilček, Televize Praha.